Konkrétně tento zimní bazárek se koná tento týden, už jsme začali toto pondělí od 8.12. a budeme zde až do pátku. Většinou začínáme kolem 9.30 ráno, kdy už není úplná zima a snažíme se tady být co nejdýl, dokud ještě není úplná tma. Začalo to tím, že jsme se rozhodli sponzorovat jednu holčičku, která studuje ve sluneční škole v Himaláji, v Kargiaku. Tady ten bazárek už vlastně ten výtěžek neputuje pro tuto holčičku, ten máme jenom na jaro. A tento zimní je určený pro nějaké další projekty. Mezi ten český projekt sponzorujeme už třetím rokem loutky v nemocnici a zároveň i ten výtěžek dáváme na další projekty, zejména třeba na skutečný dár, kde si vybíráme nějaké projekty, co se týká školství a podobně. Máme tu spoustu věcí, konkrétně letos se nám podařilo získat od dvou knihoven, od Filozofické fakulty a od knihovny na Křižovatce spoustu knih, takže máme několik beden zajímavé literatury, ať už beletrie, nebo i různě populárně naučné knížky i učebnice, skripta. Zároveň zde máme spoustu oblečení, které tady tak různě visí a jsou opravdu jakoby kvalitní, snažili jsme se vybírat jako zajímavé kousky a pak tady jsou různé věci do domácnosti, různé šperky, náušnice, doplňky, hrníčky, různé časopisy, opravdu jako směs čehokoliv, co ještě by někdo mohl někdy využít.